Paní doktorko, měla by žena v období přechodu užívat nějaké přípravky? Tak období přechodu je pro ženu určitě velice obtížné období. Některé ženy snášejí lépe, některé hůře. A samozřejmě pokud má žena obtíže, trpí klimakterickým syndromem, tedy návaly, pocením, změnami nálad, případně únavou, tak samozřejmě na místě, aby sáhla po vhodném přípravku a nenechala se zbytečně trápit. Myslíte si, že je lepší užívat přírodní přípravky nebo hormonální léky? Tady samozřejmě bude záležet na volbě každé ženy a na doporučení jejího ošetřujícího lékaře. Ty přírodní přípravky mají výhodu v tom, že jsou použitelné v případě, pokud lékař nedoporučí hormonální přípravek z nějakého zdravotního rizika, třeba křečové žíly, vyši, vyšší riziko rakoviny prsu a podobně. U těch přírodních přípravků jsou minimální vedlejší účinky a působí velice komplexně na tu ženu a jsou šetrné které přírodní látky považujete za nejúčinnější? Tak nejúčinnější jsou přírodní vlastně fitoestrogeny, což jsou přírodní látky podobné ženským pohlavním hormonům a v organismu vlastně působí jenom na některé tkáně, proto je tam třeba nižší riziko rakoviny prsu, protože nepůsobí na prs jako takový, ale pomáhají odstranit právě depresivní stavy, poruchy spánky, změny nálad, snižují riziko osteoporozy, kardiovaskulárních onemocnění a té ženě mohou vlastně ulevit, zmírnit příznaky dovolitý aktivní způsob života. Kde máme tyto přírodní látky hledat? Fitoestrogeny jsou v řadě rostlin. Nejznámější je samozřejmě soja, proto se říká, že číňanky vlastně netrpí klimakterickými obtížemi, protože konzumují dostatečné množství vlastně přírodní soji. Je samozřejmě řada dalších rostlin, například ploštičník, anebo červený jetel, u červeného je velká výhoda, že vlastně obsahuje čtyři fitoestrogeny, které jsou nejaktivnější z hlediska toho působení na ženský organismus a proto vlastně červený jetel je jedním z nejúčinnějších, nejefektivnějších materiálů, přípravků, které mohou klimaterické obtíže zmírnit, případně odstranit.